Já se jmenuji Anna Frejmanová. Narodila jsem se v roce 1951 v Praze. Moji rodiče pracovali v kultuře a celkem u nás se hodně četlo, chodilo do divadla. Vy byste porád seděla a nevydala hlásku, a to se přece nedělá a já vás varuju. Byla jsem ve druhém ročníku na Gimplu během pražského jara. Člověk měl spoustu v sobě naděje, nebo viděl kolem sebe spoustu naděje. Vypadalo to, že přece jenom ten život bude vypadat trošku jinak. O to větší šok bylo, když ty Rusové přijeli. No. Na vysokou školu nastoupila již za doby normalizace, a to na obor dějiny a teorie divadla. Jako mladou studentku jí okouzlo prostředí a ruch divadla Na zábradlí, ke kterému našla cestu přes stáž a kde se nakonec i na počátku 70. let na nějakou dobu usadila. Já to považuji za chybu. Nicméně jsem to udělala. Prostě jsem, oni tam potřebovali inspicientku a asistentku a já jsem prostě říkala, já to budu dělat. Při škole, no to nešlo, takže já jsem tam nastoupila tenkrát do toho zábradlí. V roce ale 1975 jsem poznala svého muže, Andreje Kroba, který se tam vrátil, který se znal s Václavem Havlem, byl jeho sousedem na Hrádečku a já jsem se tak vlastně s Havlovými seznámila a tak jsem potom zaplula do toho prostředí. A manžel začal režírovat hry Václava Havla, režíroval je prostě z amatéry, udělal tu představení po Černicích, kde vzal jednu hru Václava Havla, naskoušel ji se svými kamarády a jmenovala se Žebrácká opera. Zahráli v hospodě v Horních Počernicích. Pro Václava Havla to bylo po 7 letech poprvé, že viděl své představení v divadle. Byl z toho velký malér, ti lidé, kteří hráli to divadlo, tak nad nima visela hrozba, že je vyhodí ze školy. Manžel tedy měl taky velký problém. Prostě to bylo zase takový další bod v našem životě, který nám přinesl jednak tyhle problémy, ale taky spousta kamarádství a přátelství. Když Andrej Krop o 2 roky později podepsal chartu 77, odešli z divadla a oficiálně se stali součástí nepřátel režimu. Většinu svého času trávil na Hradečku s Havlovými, kde byl neustále hlídání. Václav Havel se tři davy ocitá ve vězení a na svobodě. Já jsem v tu dobu, teda jsme jezdili na ten Hradeček, manžel tam víceméně bydlel, protože už nemohl dělat v Praze, dělal tam venku řemeslo a bydlel tam. A my jsme s těmi Havlovými tedy hodně jsme jim se snažili pomáhat, oni tam byli víceméně teda ve vyhnanství. Za barákem byli policajti, Václava třeba nepustili týden nikam, no, takže my jsme mu vozili nákup. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. 17. listopadu jsem byla doma se svojí tehdy 9letou nebo 8letou dcerkou. A manžel byl na Albertově právě s těmi kamarády z originálního videožurnálu a točili tu studentskou demonstraci. Už to vlastně bylo takový, jako už to vzedmutní. Teď studenti pořád demonstrovali. Já jsem šla přes Václavák, mě mi to bhánělo slzy do očí, protože pořád budeme, prostě nedáme pokoj do kavať. Jo. Prostě bylo to takový hodně intenzivní. A já jsem teda, myslím v neděli, nebo možná ještě v tu sobotu, volala Olze, že teda se dějou věci, že Vašek je určitě v terénu a jestli nechce, jestli tam je sama na tom tady na nábřeží v bytě, jestli tam nechce něco pomoct, protože to bylo jasný, jo, že prostě začíná být jako hodně práce, že začíná být taková intenzivní doba. A ona řekla, jo, já budu ráda, když přijdeš. Tak jsem tam přišla a už jsem tam vlastně zůstala. Tam začala chodit poštečka, začala nosit spousta dopisů, začaly volat telefony. Olga mě poprosila, abych tohle vyřizovala. A začali se vracet kamarádi z vězení,
ty, co byly ve vězení první, kam šli, šli gáblům. Takže já jsem tam vlastně dělala takovou asistentku té Olze. Prostě jsem byla takový asistent revoluce. Do toho roku 89 to vlastně pro mě bylo to byla pro mě vysoká škola a velký zážitky a velké zkušenosti. Těsně po revoluci byla paní Frejmanové nabídnuta pozice tajemnice Václava Havla, ve které poté setrvala 13 let až do roku 2003. Dnes pracuje v jeho knihovně, kde se soustředí na zachování a udržení jeho odkazu. Na konci rozhovoru jsme se jí zeptali, jaký je její vzkaz pro dnešní mládež. Čtěte Václava Havla. A potom další věc, abyste se nenechali, což vy se nenecháte. Nenechali se nic zakazovat a chodili volit. To by stačilo od babičky.